No, takže dneska se podíváme na opravu toho držáku nebo té brzdy na motorové pile, kterou se to vlastně aretuje tak, aby se vám netočil řetěz. Tady vidíte, že to je ulomený, takže my se to pokusíme nějakým způsobem opravit. Na začátku vyzkoušíme to, nebo na začátku děláme to, že my musíme tohleto k tomu nějakým způsobem jenom chytit, aby to mělo nějaký tvar. No a pak to zkusíme nějak zalejt nějakým plastem nebo něčím takovým podobným. Tady můžete teda vidět v detailu, jak to vypadá. Možná, že bych si tady mohl ještě si tady rozsvítím. Tady vidíte, jak je to prostě prasklý. A to my vlastně teďko opravíme. Možná, no, možná. Takže jo, takže se do toho jdeme pustit. Já si tady takhle pájku, trošku to tady takhle, ten plast spojit tou pájkou, naleptat ten plast prostě, aby to trošku drželo pohromadě, aby mi to udělalo aspoň ten tvar. No, vzhledem k tomu, že dělám se vstřikovacíma strojema, tak už poznávám tenhle ten plast. Je to plast se sklem. Už podle toho, jak se to chová. Tak lehce mi to tam drží. Teďka budu muset tady přidělat ještě tu druhou stranu nějak se tam pochytat. To asi vy tam uvidíte skoro pendrek, ale já to potřebuji mít nějak takhle a chytit to tam k tomu. Takhle tou pájkou. Zkusíme rozstavit tak, aby se to k tomu chytlo. Co? Už to trošku drží, ne moc, ale jenom tak jako lehce. Já to takhle rosto. Takhle to začistíme. Já jsem si na tu pájku mohl dát větší teplotu. Bychom zatím mohli mít, já vám ukážu, jak to vypadá. Takže takhle jsem si to tam chytil. Vidíte to, že tou pájkou je to prostě takhle rozprašivělý, když to takhle řeknu. Jo, je to udělané jenom tak, aby mi to tam drželo. Teďko budu muset vymyslet tady, jak zaslepím ty díry, protože to chci zalejt tím plastem. Tady můžete vidět tu druhou stranu. Takhle to tam prostě je, aby to mělo ten tvar, který to má mít takhle prostě, jo. Tak teď ucpeme tyhle ty díry a zkusíme ten vnitřek zalejt. Já nevím, to tam neveme ta kamera dovnitř, to je jasný. Tak zkusíme ten vnitřek zalejt prostě plastem, aby to bylo prostě pevnější, než to bylo předtím, aby se to nemělo možnost, nebo se to nemohlo zase zlomit. Takže jsem se rozhodnul, že vlastně nejjednodušší asi bude, když si tady na té pájce přidám a ty díry postupně takhle zaleju tou pájkou, takhle prostě to tou špičkou namačkám do té díry. Stejně tak to udělám na těch ostatních věcí, na těch ostatních dírách. Počkáme, jestli mi ta pájka pořádně natopí a ještě si řekneme dál, co budu dělat. Tady mám takhle kus měděné trubky. Jak vidíte, tou měděnou trubku jsem na konci takhle rozklepal. Zaostří to ještě někdy. Takhle jsem ji na konci rozklepal. A tady tou dírkou, co jsem tam nechal, tak budu vlastně ji nahřívat tady a postupně mi tam bude vytékat ten plast. Já to tím vlastně zaleju, aby to bylo
plný a aby to drželo líp. Že vyzkoušíme tenhle ten postup, jestli to prostě bude držet. Taková domácí oprava. Tak, my už tady máme připravenou teda tu ten držák a rozhodl jsem se, že ty díry zaplním tím, že je takhle zapájím dovnitř. Pokusím se tu díru prostě přesunu ten plast k tomu, aby ta díra zmizela. Jestli se to povede, já nevím. Protože to sklo v tom plastu vadí. Takže tam nějaký kus plastu přidáme. Když to takhle dělám pod. Jdu si pro nějaký kus plastu a ten tam přidám k tomu. Tak doufám, že na to teďko bude už aspoň trošku vidět. Ještě tu kameru takhle trošku pootočím na to teda. Doufám, že už bude zabírat správně. Teďko jsem si na to hodil takovýhle kousek plastíku, který jsem někde našel, prostě takovýhle kousek. No a teďko mi to tam takhle, teďko to tam takhle normálně zaplním jenom s tím tu díru. Nebudu to teďko dělat tak, aby to vypadalo vzhledově nějak, prostě hezky. Potřebuji zaplnit tu díru. Jo. Protože pak, až to budu zalévat tím plastem, tak by mi samozřejmě tam ta tou dírou ten plast vytýkal, takže já to teďka takhle prostě jenom rozstavím a přesunu to tak, aby to bylo v té díře. Ještě tady si vezmu kousek. Začistíme to takhle tou pájkou. Ještě ten plast přidáme sem. Takhle to přejedeme, aby to bylo začištěný. Trošku teda jenom decentně. Tak. Ty máme zaslepený ty díry. A musíme udělat ještě tyhle ty z boku. Ty potřebujeme taky zaslepit. Kromě týhle, takže tuhle. Tadleta zůstane. To vypadá, že fabricky dělaná od nich, takže zaslepíme ještě tuhle. A nebo není? Ne. Ne, takže zaslepíme tuhle a tuhle. A tuhle. Takže jdeme na to. Tady si zase utrhnu kus toho plastu. Používám na to nějaký kryt z čeho tohle to může být. Pravděpodobně to bude nějaký kus plastu z cívky, ze zapalovací cívky, která vlastně má je to stejný materiál. Ten materiál byste měli vždycky, když to nějakým způsobem opravujete, tak aby se vám to dobře pojilo, tak si najít podobný materiál, jako je tohle. Já tenhle ten materiál znám, nebo tenhle ten materiál, tuhle tu hmotu, někdo říká hmotu, někdo říká materiál, tak tohle ten materiál je nějaký, už podle toho, jak se to chová, když potom přejíždím tou pájkou,
Tak tohle to je nějaký polyamid se sklem. Jo, to bude nějaký polyamid se sklem, tohle to. A vylejvat to potom budeme tu díru materiálem EPDM, což znamená polypropylen a EPDM-ko je vlastně v podstatě podobný materiál na této bázi. To PPčko je takový materiál, který se používá třeba na plastové flašky a tak. Tenhle ten materiál, co používám teď na to zaplnění, tak ten je spíš na mechanický díly. Jo? To znamená, že tam je vlastně určitý počet, je tam prostě, a teďko se soustředím spíš tady na to, než na to povídání, ale to je jedno. Je tam materiál a je tam nějaký pojivo samozřejmě. Černá barva většinou tady na těch materiálech jsou saze, protože to je samozřejmě nejlevnější. A co jsem chtěl vlastně říct, je to, že tam je obsah skla. To materiál prostě obsah skla, který zaručuje pevnost toho plastu. To znamená, že když tady budete mít takovýhle držáky, nebo motorový díly, nebo něco takovýhleho, tak všechno je to vyrobený z materiálu, v kterém je nějaký podíl skla, aby to prostě mělo tu konstrukční pevnost, jo, nějakou, protože pokud by to bylo jenom polypropylénový, tak by to byl takový měkký plast a hlavně by nevydržel vůbec teplotu. To znamená, že je tam kvůli tomu přidaný sklo a díky tomu to dokáže držet i při vyšší teplotě. Protože ten materiál samozřejmě má jinou teplotu tání. Tak ještě opravíme tady tu poslední díru, která je tady, která by tam taky neměla být. Bylo by to mělo být všechno už v pořádku a budeme to moct zalejt a budeme to zalejovat tím PPE-PDM-kem. Což je takový plast, který je zároveň tvrdý. Já nevím, jak bych to vysvětlil, to se těžko takhle vysvětluje lidem, který neví, co to je. Ale je to materiál bez skla a je to materiál, který se používá někde, kde chcete, aby to vydrželo oděr a mělo to i nějakou mechanickou nějaký mechanický vlastnosti jako na pružnost, pevnost, jo? Není to materiál, který by vám odešel hned, ale zase na druhou stranu nedají se z toho dělat věci, které jsou úplně na pohled hezký. Třeba nějaký prostě detailové věci. Jo, třeba když se podíváme tady na ten dekl, tak tohleto je ten plast, bude určitě z polypropylénu. Určitě bude nějaký PPčko to. Možná, že ti, co to vyráběli, tak na tom budou mít nějaký značky. Jo, a vidíte to, je tady označení takhle vevnitř. Jestli to ta kamera zabere, a je tady označení PP, to znamená polypropylen. Takže tenhle ten díl. Tak, pokračujeme, protože se mi vypla kamera. Tady vidíte, že tohle je označení PP, takže tenhle ten díl je taky vyrobený z polypropylenu. Tak, my to máme připravený teda na zalití. Vidíte to, že to mám takhle teda zaplněný ty díry, tyhle ty dvě malý tam musí zůstat, ty jsou využitý na něco. Potom na tom držáku, tady ty díry mám zalitý, tamhle ta malá je taky využitá na tom držáku, z nějakého důvodu to tam prostě je. To si můžeme ukázat potom, až to zaleju. Takže teďko
vymyslet nějak to, jak to budu zalejvat. Tak já už to tady mám utažený ve svěráku. Mám to teda utažený ve svěráku a tu si připravit nějakou možnost, jak to zalejt. To znamená, že tu měděnou trubku, kterou to chci zalejvat, tak to už víte, jakou mám. No a teďko budu potřebovat tu trubku něčím držet, to je první věc, a něčím nahřívat. Takže si do ní nasypu, nebo dám si do ní kousky toho rozbitého plastu. To vám asi ukazovat nemusím. A potom to postupně budu nahřívat horkovzdušnou pistolí a budu si slibovat od toho, že mi to bude kapat dolů do toho výřezu tady a tím to vlastně zaleju. Až do místa, kam to půjde, no. Uvidíme. Tak, jdeme na to. Mám to tady takhle připravený. V kleštích, horkovzdušnou pistoli v druhé ruce. A jdem. To bude zážitek asi. To nefunguje. Tudy cesta asi nepovede. Ukáž. Když ta trubka se teda taví. Zkusíme to ještě ne. Ještě. Tady by to chtělo ještě. No mi to tady se oddálilo od toho tím teplem. Tady by to chtělo ještě stáhnout něčím. Takže já to udělám tím, že to stáhnu drátem kolem dokola, protože to potřebuju mít. Potřebuju to mít, aby mi to drželo. Já to takhle zkusím nějak stáhnout, no, než to zaleju. Takže to bude fungovat. Nemůžu, to vypadlo, že jo. A jak to nahřívám, tak se mi to... Tak co? Uvidíme, no. Jediná trubka se taky nechce uhřívat rychle. Uvidíme, jestli to pistole dá. Ale pistole horkovzdušná. Protože už na pistole mám 400, tak uvidíme. Já nevím, jak to jestli budu dělat. Musíme chvilku počkat, než se to dostaví. Jestli to začne vytejkat. Co se děje? Ale problém je v tom, že mi to ta horkovzdušná pistole, ten vzduch z té horkovzdušní pistole bere.
Já že tady budu takhle týden, no. Tohle není moc dobrý plán, protože to prostě není to vůbec dobrý. Budu to muset vymyslet jinak. Tak jsem tam kleštěma prostě v tom udělal takhle větší díru. Jo, jestli to tam je vidět. A jdeme to tam dál. Zkusit. Nahřát, jestli se tam zateče, uvidíme. Muset najít nějakou nádobu, v té nádobě to rozstavit a zalít to tam, protože tohleto se mi nepojí, ten materiál se mi nepojí s tím, no jasně no, ten materiál se mi s tím nepojí, takže to by nedrželo, ten materiál se s tím nepojí, takže já musím najít v něčem, v čem rozstavím ten plast a ten tam zaleju. Takže jo, takže já jdu nahřívat nějak něčím ten plast, tady si musí starou pánvičku a pak to tam naleju, nebo já nevím. No a tady už vidíte, tohle to je kotel a já už v tom kotli mám v pánvičce ten plast a nahřívám ho tam, už je skoro tekutej, budu ho muset vyndat v pravou chvilku, protože jak vidíte, tak to je jen tak na fofr, aspoň to může být video pro pobavení, co se dá dělat i s pánvičkou. Tak. Jiná, že to tam dokážu nějak to? Ne. Dokážu a telefon, kterým to natáčím, rozhodně do kotle strkat nebudu, abyste to viděli, takže takhle se dá natavit v domácích podmínkách plast v pánvičce. Pod tím je normálně uhlí. Na rozstavení toho plastu potřebujete 220 stupňů, takže kdybyste to chtěl někdo tavit v něčem jiným, tak pokud tam dáte 200-220 stupňů, tak přitom vám bude polypropylenový plast se začínat tavit. No a já tady budu postupně takhle čekat, až se to rozteče, tak to tam prostě naleju. Tak, v kotli už to mám rozstavený, takže já si vezmu kleště. A jdem proto. Doufám, že to dopadne nějak normálně. Radši si vezmu rukavice, protože nepotřebuji být ještě opařený. No, jako opařit se plastem je to nejhorší, co může být. Tak jdem zkouška. Ta venina, vezmu si ty kleště nějak líp. To bude zajímavý asi takový. Musím tady si vzít kudličku, protože tam ten nerozteklý plast. Ty krása, to je. To je masacker. Si to máme plný, bych řekl. Co? Máme to chvilku i uvlát. To je masacker. Musíme do toho píchnout. Jestli už je to vařený, ne? Co? Je to vařený.
Trošku tam přilejem a bude to vařený. Vaříme za... Pečeme za studena. Jo, ty vole. Ono už mi to stuhlo, kurní práce. Dělej, to je čiště. Tam nevidím, ty vole. Už to ne. Už se to netaví. Ale potřebuji tam dolejt ještě trošku. Takže znova jdu natopit. Pánvičku na... Na to. Tak co to tady dělá? Kamera klapká, střih jedem. Ty vole, to je masakr. To jsou kraviny, ty vole. Jak tohle, to je plast. Plastic in fantastic, ty vole. Když je to horký. No, pak to budu muset vybrousit z toho, no, tady to. To už se dodělá. Důležitý je, aby to bylo zalitý, ten spodek prasklej. Tohle to. Možná, že si to takhle trošku ještě... Trošku ještě to, ale... Takhle bych to potřeboval mít. Tak, jdem pro to. Ale ne rukama. Musíme mít ještě. Zavřít. Zavřít kotlem. Tady máme pečenýho králíka, když to vyndáte, jo. Musíme počkat, až to trošku vychladne. Aby z toho vybublalo. To nebylo tak tekutý, protože jestli to bude takhle tekutý, tak špatný. Takže to uděláme furt to takhle prostě. Že to dám takhle dále, to vidíte, takhle to v té pánvi je. Jo, teďko čekám, až to schladne nějakou konzistenci. Samozřejmě smrdí to, hulí to. No, ale jestli si někdo myslí, že tohle to je ekologicky špatný, tak při zpracování toho plastu se vždycky bude uvolňovat tohleto. Vždycky. V každé firmě, v které se zpracovává plast, tak to tam prostě tím plastem smrdí a bude smrdět. Protože se to prostě zpracovává a prostě to tak bude. Tak já to nechám trošku ještě. Musí to mít ten správnej správný tekutej stav, tak teďko si podržím v tom ten, kde mám ten nožík, tamhle. Teďko si podržím v tom ten nerostovený kousek. To je taky operace toto. Natáčit to a tohle a ještě ruce a všechno, no to je paráda. Tak. Zalejeme to. Operace, raz, dva, tři, jedu. To je ono. To je ono. Tak. To by mohlo být. Máme to hotové. Sundám ruce. Máme rukavice, ukážem si to, jak to dopadlo. Takže takhle mi to máme zalitý. Takhle to vypadá zblízka. No a my teďka z toho musíme vysochat potom ten vnitřek tak, jak to má být. Ono to nezavostří, protože to beru moc zblízka. Odráží se mi tady v tom ta lampa, no to je jedno. Prostě takhle to tady zalitý. No a my teďko uděláme to, že to z toho prostě vyřežeme ten zbytek, který z toho má zůstat, který na tom má zůstat. To znamená, já to zkusím dát nějak takhle.
Jo, tak to z toho vyřežem. No, a mělo by to být v pohodě. Tak já už to tady vlastně dočišťuju nožem, když to tady vidíte takhle pěkně. Já pod to dám asi ruku nebo něco, aby to ostřelo tam. Tady to takhle je. Zkusím to ostřit tak. Ručně, tady to vidíte, jak to je zalitý. No a já bych to takhle považoval za uzavřenou záležitost. Tady vidíte i to místo, kde už jsem to ořezával. Já nevím, jestli to tam, jestli to leskne. Tady už jsem to ořezával nožem. No a tady vevnitř to budu vlastně vysochávat už podle toho, jak mi tam půjdou ty věci, jako ta brzda a to. To ono takhle na ty kameru nedá se pořádně natočit. Takže jde v podstatě o to, teď už to mám stažený, jde v podstatě o to, že ta prasklina byla vlastně tady a já, jak jsem to zalil vlastně dovnitř až tady do toho místa, tak tam vzniknul z toho plastu klín, který by to měl podržet, nebo si aspoň myslím, že by to mohl podržet. Už takhle na pohled, když to vemu, tak prstem to neulomím, ještě to není úplně 100% stuhlý. No, ale pak si ukážeme, jak to bude, až bude motorovka v celku, až ji budeme skládat, tak si potom můžeme ukázat, jestli to funguje nebo ne. Takže jo, takže to je z dnešního videa všechno, už i tak je to dlouhý strašně. Já myslím, že tohle se povedlo, i když to vypadalo na začátku jako dost vtipně, tak si myslím, že se to docela povedlo a snad to bude i funkční, protože tady na tu motorovku, která je 16 let stará, se samozřejmě tenhle ten držák koupit nedá, že jo. Takže jo, takže já se dneska s váma z tohohle toho videa loučím a u dalšího nějakého videa zase čau čau.